Takže ahoj, ahoj, dneska jsem tu znovu já a natočíme další díl z FIFA 14. A to proti, myslím, že se to jmenuje Empoli. Nebo tak nějak. Jo, Empoli. Jeden koment, co jsem měl tam pod minulým videem, že mám zkusit hrát Konatého. Jo, já neumím mluvit. Mám zkusit nechat hrát Konatého aspoň ve dvou zápasech. Dobře, udělám to. Váchu teda vyměníme za Dočkala. A Dočka hodíme takhle místo Matějovského a Matějovský bude jakoby hodně vzadu si zbíhat pro míče a bude hodně nahrávat dopředu. A tady Čecha vyměníme za Pouščeka. A jdeme na zápas. Takže domácí dresy asi, nebo já nevím, jo asi jo. Tak a jdeme hrát. Dneska bych taky chtěl vyzkoušet Václava Kadlece. A ještě nevím, no, koho vyzkouším. Tutru. Jinak jsem v pohodě. Takže a začneme. Já jsem si to vás přenastavil zpátky. Určitě. Ne? To uděláme takhle. To je jedno, prostě. Takže Dočkal začíná hrát Tiemoko Konaté. Teď uvidíme Matějovského fakci. Matějovský. Tohle moc nemá komu. Konaté. Ne, Kadeřábek, to je Kadeřábek. Ou, Konaté. Tak to je škoda. To je za jméno Hedlize. Valdifory. Ronaldo. Krejčí. Heroin Čala. David Lafata. Tak to určitě ne. Ale Heroin Čala vybojoval ten míč zpátky. Krejčí. Lafata. Ne. Offside. Božka Dočka. Mají tady ale hodně divný ukazatel na skóre, to jsem ještě nikdy takhle neviděl. Ale teď pozor na Lafatu, Lafata musí centrovat, protože to by... O, je to gól, Heroin Čala! 1-0 pro Spartu. Abych se k tomu vrátil, tak ten ukazatel, co tady je na góly a na čas, ten jsem fakt ještě nikdy neviděl. V žádném zápase. Levo nahoře. A vpravo nahoře je nějaký Digisport? Já nevím, jestli to vidíte, ale takový logo Digisportu. Což teda asi bude nějaký kanál, který to vysílá. Ou, Dočkal! Moro má míč. A poslal ho na Ronalda. Laurine. Ale Šala ho okradl. A Šala utíká. Zr, tady to byla dobrá klička. Ještě Heroin Čala.
Ne. Kadeřábek. Kosta. Konaté. Dobré přenesení hry. Lafata. Ne. Basi chytil míč. Taváno versus Kadeřábek. Taváno bohužel vyhrál a Moro postupuje s míčem vpřed. Brání ho Konaté. Neúspěšně, ale Kosta odkopl. Offside. Jasný offside. Až na Kostu bude tahle přihrávka. Kosta. Rejčí. To byla špatná klička. Kamiluči. A teď Kosta fauloval Čedlizeho, nebo jak se to jmenuje. A dostal za to žlutou kartu. Pozor. O, oh, to je offside nebo ruka? Offside. Brabec. Nemá komu moc dopředu. Matějovský, teď může vymyslet nějakou svoji přihrávku. Tady solová akce Marka Matějovského. On se nebojí. A... A Miluči má míč, ale Krejčí mu ho dobře sebral. Erolin Šala? Tak to byl nádherný gól. 35. minuta. Erolin Šala si takhle vystřelil a dal gól. Empoli už prohrává 2-0. To vypadá na dobrý rozjezd přátelácích. Holek. Lafata, dobře na Šalu. Erolin Šala může dát na 3-0. Přestřelil svým obloučkem. To je neuvěřitelná škoda. Oj, oj, oj. Brabec bude odhlavičkovat tenhle míč, ale nepovedlo se mu to a Kadeřábek odpál jenom špatně do autu. Možná, že Štěch teď bude mít první práci v zápase. Kamiluči může centrovat a Štěch doopravdy má první práci v zápase. A rovnou vyhodil na Konatého, ale nějak si neporozuměl s míčem. Mario Rui, Taváno, Valdifori, ale už bez míče, Kamiluči, Moro, Ronaldo. Si vystřídáme? Ne, asi až po půle. Hrabec. Matějovský. Stále Marek Matějovský. Co nám ukáže? Roh. Dočkal ho, bude zahrávat na Davida Lafatu, ne Brabec. Ještě Matějovský. Penalta! Oj, tak teď teda vůbec nevím za co. Ale vynikem je zjevně Ronaldo. Ne, David Lafata určitě nebude kop. Opat půjde Bořek Dočka. Je to gól? No, tak to bych se teda chtěl přesvědčit, protože tohleto... Je to chci vidět. Asi jo, koukneme se na rychlej záznam, zpomaleně.
To chci vidět. No, asi jo, asi to bude gol. Sparta tedy vede 3-0 po hodně štěstí plné, to je dobrý slovo. Ne, měla hodně štěstí při té penaltě, no. A Matějovský byl poslední, kdo se v první půli dotkl míče. Po poločase Sparta vede nad Empoli 3-0. A asi vystřídáme Dočkala, protože už moc nemůže. No. A místo něj půjde do hry Kukec. A tady půjde hrát Václav Kadlec. Krejčí. Přihrávky 50%, uražená vzdálenost 1,5 km. Nic moc špatného. Kukec. A Kadlec tedy nahrazují Dočkala s Lafatou. A vykopává Valdifory. Taváno. Čedlidze. Asi Čedlidze. Šala, Kadeřábek, Konaté. Dobrá klička, ale Mario Rui vystihl. A Konaté málem ho zastavil. Kadeřábek. Dobře na Brabce. O, škoda, že Kukec neudržel míč, to mohl být dobrý break. Kukec. Na Lafatu. Ten dobře od hlavičku, ale zpátky. Matějovský, Konaté. Konaté, nádherná klička. Ty je moko, Konaté, jde dopředu. O, tak to je škoda, že ho Tonelli obral o ten míč. Moro. Mario Rui. Ona té dobře tam dosprintoval. A už má zase míč. A už ho zase nemá. No, tak tohleto. Kosta. Pozor. Taváno. Offside. Ale Sparta může hrát s míčem. Kosta. Matějovský. Kosta. Dobře si naběhl. Ojojoj. Šala má ale ten míč. Tady je Kadeřábek. Špatná přihrávka Konatému. Moro, kapitán Empoli, jde střídat a nahradí ho Kroke? Nebo Croce, nebo Čroče, nebo Čroke? Já nevím, jak se to čte. Budeme mu říkat Kroče. Ne, Kroke. Bude to Kroke. Kadeřábek. Konaté. Teď může Konaté ukázat své sprinterské schopnosti. Konaté. Stále ty je moko Konaté. Centruje na Šalu a ten nedává. Tak to je škoda. Nebo to byl Kadlec možná, já nevím. Vystřídáme Kostu a nahradí ho Paušek. Chci vidět, jak si Paušek bude hrát dobře. Jestli Paušek bude hrát dobře nebo špatně. Oj, to byl hlavečkový souboj. Rejčí atakuje Kamilučiho. Valdifory bez míče, Kosta. Špatná přihrávka na Herolinda Šalu, který ale málem vybojoval ten míč. Kroke. Pozor, Taváno v obrovské šanci. Offside. Offside zastavil tuhle nebezpečnou... je hnusný světlo. Tuhle nebezpečnou akci. Paušek tedy nahrazuje Kostu. A rovnou dostává míč do těžké pozice. Dobře zpracoval a posílá na Krejčího. Není v offsideu. Krejčí. Na Kadlece a tam není Kadlec. Škoda. Ale dobře, od Paušeka. Matějovský. Kukec. Zase Paušekovi. Herolind Šala. Krejčí. Kadlec.
Ojoj, to Nelly ho obralo míč. Ale Kadlec, ne. Empoli bude vazovat. Nádherné nůžky. Málem podskočil ten míč. Paušek, ale teď už Kamiluči. Ale Paušek se dokázal vrátit a vyváží míč. Kukec, Kadeřábek. Na Kadlece, ale ten to nestihne. Taváno. Střídání Makarone nahradí Valdefiorio. Kroke. Makarone. Ne, to je spíš Makarone. Mario Rui. Makarone. Makarone, já to ještě pořád blbě. Makarone. Offside. Marek Štěch na Drabce. Holek. Krejčí. Verdi, ale nedovedl míč. Ronaldo. Ronaldo šachuje s míčem, Holek ho vystihl, dobře. Krejčí. Šala, poslední minuta. Sparta bude vazovat. Holek. Paušek. Na Kadlece. A škoda. Kadlec dobře na Kukece, Davor Kukec. Ještě se tam zastavil, tak to je škoda. No ještě Hrolin Čala, ale už je tady závěrečný houk rozhodčího do píšťalky. Sparta vítězí 3-0 nad Empoli a to je pořád dobrá druhá premiéra. Pokud se vám tohleto video, dejte like. Super, já jsem dobrá čeština. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte určitě like, nějaký pěkný koment. A kdo ještě nemá, tak subscribe a u příštího videa se na vás budu těšit. Hukinovatou! Čau!